Tenhle nůž je z mého pohledu doslova sen. Firma Randall King dělá menší série a zrovna model Lynx se povedl. Je to krásný, lehkej nůž s výborný oceli. Nádherně se drží. Ta ruku je tě taková tenčí, což mě vyhovuje. A pěkně zapadne do ruky. Ten tvar mě okouzloval vždycky. Tyhle nože dlouho nebyly dostupné. Teď opět jsou. Samozřejmě kožené pouzdro. Pro EDC nošení by bylo hodnější nějaké menší, ale to asi by nebyl taky problém. Jinak nádherný EDC nůž pro denní nošení všude.